Karle, ty jsi pořád stejný vtipálek. Vedeš mě na Letnou dopoledne a říkáš, že je to společenská událost. Poslechni, nejde náhodou o vystoupení na Spartě? Ale Iveto, teď Sparta je, pokud vím, tamhle tím směrem a tam, kam tě vedu, tak tam je to o něco menší, ale o to hezčí. Iveto, já si hrozně rád povídám se zpěváky o jejich začátcích a o tom, jak to bylo, než se stali populárními, a pro každého z nich si vždycky připravím takový malý překvapení. A pro tebe mám připravenou malou koktejl party. A z toho důvodu jsem taky předepsal tobě i sobě společenské oblečení, takže už se na mě nezlobíš, ale ne, nezlobím. Koktejl party, no to je báječný. Já bych ti samou radostí dala pusu, nebo bych si zatančila. Obojí je povoleno. Ať hudba dále zní, ať zní ta touha v ní, a já se vznáším s ní. Ať jenom dále smím tančit tím královstvím, kde vím, že sním, když vidím, jak mám jít spát, když začal hrát Ivánek a k hudbě svět i svítání. Ach, ať jen dále zní ta hudba toužení a já se vznáším dál jen s ní. Karle, tady ale je opravdu nádherně. Víš, že jsem tady ještě nikdy nebyla? A ten výhled na Prahu. A co je to vlastně za slov? Jo, tak ty to nevíš. No tak dovolila bych ti udělat takovou malou přednášku. Pavilon, před kterým se nacházíme, se jmenuje Hanařský. Připomíná trošku secesní dobu. Ovšem byl postaven v roce 1891 u příležitosti jubilejní výstavy. Postavil ho kníže Hanařský z Komárova, tehdy majitel slévárny. Tam také vznikla celá litinová konstrukce a vzorem mu byly holandské barokní stavby, které... Takže je to holandské baroko? Ano. A moc dobře tam vařej. Vařej? No tak to je přesně to, po čem toužím. Odešel před léty, prý se lásky mé bál. Svět je jak zakletý, žal však pod maskou skrývám. Jen zpívám, dobrou hvězdu svou vzývám. Jen zpívám štítům pobřežních skal. Tak dlouho, dlouho, dlouho vedla jsi mě touho. Ty touho dívčích snů o splněném přání. Tak dlouho, dlouho, dlouho děkuji touho. To přání, to víra má chrání. Až připlují z dálky várky a na té první ten můj. Tak půjdem dovnitř.
Karle, prosím tě, neříkej mi, že jsi sem netelefonoval a nepřipravil všechno předem. No a proč? No co kdybych sem náhodou nešla? To ovšem by byla tvoje chyba. Přeji vám dobrý den. Dobrý den. Prosím, pane Šedlý už je vše připravil. Děkuji. Prosím. Děkuji. Vítám vás. Doufám, že se vám u nás bude líbit a že budete spokojená. Abych vám pravdu řekla, tak už jsem spokojená teď. Mě to tady nádherný. A to jsme si ještě nic nedali. Jako dech mlha leží všeho ne. Jenku sněží, je ticho a chlad a zemi jako mlad ojíněný telefonní drát. Je tu čas dětských kolet, strejček mráz cinká a let. Dá do zámku klíč a rok bude pryč a nevrátí se, plač si nebo křič. Na chodníku zamrzly nám louže, klouzačka je hladká jako lak. Pojďme zkusit, jak to po ní klouže, a co pak tomu řekne sněhulák. Jako dech mlha leží všeho ne. Venku sněží, je ticho a chlad, a země jako mlad. Pojďme rychle, nežli začne krát. Prosím, madam. Prosím, pane Štědlý. Tak co si dáme, Iveta? No, já bych začala nějakým aperitivem. To je správné, protože aperitif je z latinského slova aperiere, což znamená otevřít, jako začít chod jídel. Tak já bych si snad jako aperitif dal nějaký koktejl. Prosím? Já taky. Máte Alibaba koktejl? Bohužel, madam. Nemáme střík likéru z angostury hořké. No tak já bych si dal gin koktejl. I tam patří likér z angostury hořké? A máte tedy golf koktejl? Samozřejmě, ale bez angostury. Hrozně se omlouvám, ale kdybyste dovolili, připravil bych vám naši specialitu. Hanavský koktejl. A prosím vás, jak to vypadá? No, to je kombinace mezi Alibabou, Runcajzem a Cipískem. Protože po takových třech nebo čtyřech skleničkách už je vám jedno, jestli jste v Hanavském pavilonu a nebo někde v Kolibě. Tak to přineste. Právě mám tvář schovanou, mý oči v ní zaplanou. Sedm cvrčků hous listů hraje z hlavy bez listů, píseň, co mám zapsanou. Housky listů, hraje z hlavy bez listů, píseň, co mám zapsanou. Hrál mi ji hrát jeden lhář, měl poctivou mladou tvář. Jeho housle to sedlí, oblázky mě povedli, slíbil mě vést před oltář. A jeho housle to sedlí, oblázky mě dovedli, slíbil mě vést před oltář. Jel s mým houslistou, kam za slávou nejistou, jestli
s místou ani s tou. Ať hodina vykresá, já jsem jeho nevěsta, já budu s tím houslistou. Až se věci semelou, přijede k nám s kapelou, taky s tím houslistou. Tím toulavým houslistou. No Iveto, když jsme se napili, tak bychom vlastně měli začít s tím, proč jsem si tě pozval a já bych tě chtěl trošku vyspovídat, víš, abys mi řekla o tom, jak jsi začínala, s jakými orchestry jsi zpívala. Tak začínala jsem skutečně těžce, jako každý zpěvák. No, zpívala jsem většinou s velkými orchestry, protože tak nějak mě nelákala práce s malou kapelou. No, nejdřív to byl orchestr Jiřího Procházky, Zdeňka Bartáka a pak už vlastně Karel Vlach. No, jestli mi to říkáš v tom pořadí, jak to ve skutečnosti bylo, tak to vždycky byly orchestry, které stály na prvním místě v žebříčku tanečních orchestrů. No, měla jsem to štěstí. A Iveto, jaký písničky ty si naspívala v té době? Nebo počkej, řekni mi, jaký tehdy byly šlágry? No, tak tenkrát... To bylo... A to byla vlastně moje první rozhlasová nahrávka. Byla to písnička Pavla Bajerleho a Bohuslava Nádvorníka, Příběh naší lásky. Aha, to bylo Příběh naší lásky, opravdový byl. Ano. A nebo počkej, co se to ještě zpívalo? Jo, Paja con Dios, můj drahý. Ano, a nebo se zpívala italská... Ano, ano, ano. Italská, počkej. Volare, oh, cantare, oh, oh, oh. Pardon, už máte vybranou polévku. Ano, prosila bych kmínovou. Já bych si dal taky kmínovou a pak mě přineste něco ostřejšího. To je můj sen. Můj sen, to je chalupa, tam na té vedoucí stráně. Hodiny s kukačkou pod okny růžový sles. Tam čas je jen obláček bílý na nebeské pláně. Zvolna si uplývá tam za ten hluboký les. Blízko si u mne, tak blízko, že tvé srdce slyším být. V tichu a zelené trávě tě právě chci mít. Strom, který rok co rok červená jablíčka dává. Na půdě ořechy ve sklípku víno chci mít. Tak pohledat poslední ráj, o něm stále víc se mi teď stává, jak tam na konci týdne vždy najdeme sebe a klid. Ale tady je to opravdu moc hezký. A má to trošku takovou vánoční atmosféru. Iveto, a kde ty obvykle trávíš Vánoce? Tak já obvykle doma, vlastně vždycky doma. No tak to náhodou není pravda, protože já jsem se jednou díval na televizní přenos na Štědrý večer z kavárny Vltava a zpívala tam Iveta Simonová a Milan Chladil. Tak správně, pardon. Já se omlouvám, no tak to bylo jednou a bylo to teda hrozný, protože před Štědrým dnem jsme zkoušeli. Na Štědrý den byla generálka asi do 3 hodin, takže já jsem si sotva stačila koupit bramborový salát a rychle jsem dosmažila kapra a utíkala jsem na vysílání. No tak teď už to tak není, protože štědrovečerní pořady připravujeme mnohem dřív a takže jsem vždycky doma. Nebi stoupá dým, vyhlíží tmou záři vzdálenou. Les tam růžové tajemství.
zbývá. A já se ptám, jakou záhadou narodí se nám ten jeden z těch dvou. Ten, kdo tmou lesem půlnočním chodí po houbách, houští se skrývá. Dobrý den. Dobrý den, pane Vlado. Nevyrušuju? Ne, vůbec ne. Já bych se totiž potřeboval domluvit s Ivetou, my večer točíme v rozhlase. Pane Vlach, já vás snad musel v myšlenkách přivolat, my si totiž s Ivetou vyprávíme o jejich začátcích a o písničkách, na které diváci už zapomněli, takže vy byste nám mohl trošku pomoct. Posaďte se u nás. Velmi rád, pane Štědrý, co byste si přál vědět? No, pane Vlach, mohl byste mi říct, jaký byly Ivetiny největší šlágry? Tedy myslíte hity? Tedy hity. No samozřejmě, já si vzpomínám na celou řadu písniček. Zhasněte lampiony, Čas borůvkových koláčů, Má láska je bílá, Romantická, celou řadu dalších a v poslední době Butterfly. Budete si něco přát? Já bych prosil kávu, pane Vrchní. Prosím. Ale moment, pane Vlach, ještě jsme zapomněli. Já jsem zamilovaná. No, tady to máte, pane Štědrý, zase. Je to láska takzvaná zbláznění a jen v ní to vězí, že má radost z žití nezná mezí. Už jsem zřejmě dospělá, tohle láska udělá se všemi. Radostí jsem celá bez tebe, vždyť jsem zamilovaná, zamilovaná. Miláčku, samozřejmě do tebe. Cítím, čím voní vzduch jirtou a kvítím. Chvím se jak list střežený vánkem. Dím nebo spím hlubokým spánkem. Můj bílý šat čistý jak jen hudba zní obřadní síl. Sní celý svět, jako by zpíval. Ave Maria, Ave Maria. Ještě jsme zapomněli na Milana Chladila. Řekněte mi, v čem je vlastně kouzlo úspěchu, že tato dvojice zpívá tak dlouho spolu? No, já myslím, že je to v rozdílnosti povah. Iveta je úplně jiného natyrelu než Milan. Milan, ten je do všeho a Iveta ta všechno uklidňuje, usměrňuje. No, máte pravdu, skutečně jsme spolu naspívali už hezkou řádku písniček. No, já si vzpomínám jen na některý sentimentální, o nás dvou, Santa Ana Marie, Děti spíre a teď z posledních to bylo Nestrácej víru v lásku mou, My dva a čas. No a za to, za všechno můžeme děkovat vám, pane Vlach. Pane Štědrý, nepřehánět.
vybuchnou dům, vyplujem k přístavům, kde bude jantar v slunci plát. Na horu z bambusu, po starém globusu, nad kterým svívá. Podívejme, pane Štědrý, šampanský máme. Pane Vlachole, než to otevřeme, tak jsem vám chtěl říct, že my všichni zpěváci se vás hrozně vážíme a že vás pokládáme za takového duchovního otce týhle no, tý doufejme, muziky. Doufejme. Já vám řeknu, o tom by se dalo vyprávět, co jste pro tu muziku udělal, co vyprávět. To by se dalo psát. Vzpomínej, když sníh z nebes léta, na týdny léta vzpomínej. Myšlenkách se vrať stačí málo, jak slunce hřálo, vzpomínej. Vzpomínej na rákosí v tůni a z jeho vůni usínej. Zavzpomínej na spoustu krásných chvil, které nikdo zpět už nemůže vzít. Když jsi zůstal včerejšek tím, čím byl, mělo smysl jej žít. Tak to jste nemohl udělat větší radost i větě. To je moc pěkný místo. Tady jsem ještě nikdy nebyl. Tak když byste dovolil, pane Vlach, tak já bych udělal takovou malou přednášku. Pavilon, před kterým se nacházíme, se jmenuje Hanavský. Připomíná secesní sloh a nechal ho postavit kníže Hanavský z Komárna. Vzpomínej, když sníh z nebes léta, na tými léta vzpomínej. Myšlenkách se vrať stačí málo, jak slunce hřálo, vzpomínej. Vzpomínej na rákosí v tůni a z jeho vůní usínej. Zavzpomínej na spoustu krásných chvil, které nikdo zpět už nemůže vzít, když ti zůstat včerejšek tím, čím byl. Mělo smysl jej žít.